vám všem, kteří jste tady přišli. Při tomto pátku, kdy paní učitelka Markéta Hartová slaví v podstatě 60 let své vyučovatelské praxe. Já jsem měla už jednou tu čest o tom hovořit, když tady probíhal koncertík k 50. výročí. A už tehdy jsem zděšeně konstatovala, že paní učitelka to začala učit dřív, než já jsem se narodila. Což mě tenkrát dostalo úplně málem do kolena. Já si myslím, že to je velice fajn, že se nás tady sešlo tolik, kteří vlastně svým způsobem poděkujeme za tu celoživotní práci. Já bych chtěla říct, že paní učitelka Hartová, já budu říkat Markéta, já ji tak říkám vlastně celý život, takže budu říkat Markéta. Já tě znám tak. K tomu ještě dojdem. Ale celý život vlastně pracovala, starala se především o ten nejmenší dorost, vychovávala mladé klavíristy. Podílela se vlastně na zavádění před rokem 80 nové koncepce klavírní výuky. Celý život doprovázela na tanečním oddělení, v houslové třídě, v dechovém oddělení. Spolupracovala spolupracovala i s pěveckým sborem ostravských učitelek. Čili jak slyšíte, samá práce. Jsem ale ráda, že tu je vlastně celá rodina, která přišla a vlastně tu Markétu přišla podpořit. Já bych chtěla teďka říct, že vlastně Markéta začínala v roce 56 a sice na malé hudební škole v Bílovci. Já jsem si několikrát už za ty léta, co se známe, vyposlechla jednu takovou perličku, takovou historku, jak probíhal první den. A já bych byla ráda, kdyby vám to tady Markéta sdělila. Ano, já jsem začala v Bílovci 2. ledna. Taková škola, byla to taková lidová škola, který byla hudební škola, vlastně mimo ředitele, a mě tam nebyl nikdo aprobovaný. Takže jsme to tam, kdo jak hráli, tak hráli. Když jsem tam zavedla trošku přísnější, tak jsem měla hned plno nepřátel. No, ale naštěstí se mi tam narodily dvě moje děti, takže jsem to s tou mateřskou nějak spojila. No a největší perlička, když jsem přišla teda, když jsem učila tu první hodinu, tak jsem byla zděšená, co jsem v té třídě měla. A přišla jsem domů a můj tchán zemřelý už byl tedy ředitelem školy ve výslužbě a říkal, tož jak, Markétko, jak bylo v té škole? A já jsem říkala, kdybych šla zítra do důchodu, tak je dobře. On říká, radši toho nechej, až z tebe bude mizerná učitelka. To se mi velmi líbí, proto jsem chtěla. No a pak ještě mi chtěla říct, že už si ani nepamatuju jména těch žáků asi. Dvě nebo tři, co tady teď bydlí v Porubě, si pamatuju, ale už jsou to vesměs všichni důchodci vlastně, že? A tam vlastně ta Markéta působila do roku 58 a potom přešla do Ostravy Vítkovic, ano. Kde působila dva roky. Tam jsem, právě to bylo velmi těžké, protože jsem přišla v srpnu tady do Poruby, a vlastně nebylo v celém městě Ostrava žádné místo. Až koncem září jsem si dovolila zavolat panu Janu Pešatovi, to byla významná osobnost muzikantská, který mě znal dlouhá léta, tak říká, jo, já tě vezmu, ale jenom na suplování. Takže jsem učila jeden týden Hrabůvce, jeden týden Hrabové, potom na Síroči prostě a všechno suplování, takže tam jsem neměla ani svoji třídu, jenom takový záskok. No a pak po dvou letech jsem konečně přišla do Poruby. No a teď se dostáváme k té Porubě, v které ta Markéta učí od roku 60. A já vlastně kolem toho roku 66 jsem tam nastoupila jako žáčka do prvního ročníku, sice ne k Markétě, někomu jinému.
Ale když jsme se potom později potkali, když už jsme spolu začínali učit, tak ta Markéta vždycky spustila. Já si tě pamatuju v červených šatečkách, taková malá, tlustá, takové, to máte, jo? A pracovaté ruce, tak to mě vždycky pobavilo, to si tě odpustila. Takže tak začala působit v té podobě. A vlastně tím, jak se začala zajímat o ty nejmenší předškoláky, tak se v té době začala i vlastně pomalinku měnit výuka, metodika výuky klavírní. A Markéta jezdila právě na stáže do Katovic, do Polska, protože polská klavírní metodika dodneska výborná. Na vysoké úrovni. Jezdila, podílala se vlastně na metodických listech, jo, které se vytvářely pro učitele klavíru a stala se vlastně vedoucí okresním metodikem okresu Ostrava. No to moje děti, když slyší, tak z toho šílí, protože vlastně jsem neměla na ně čas. No právě, já se ještě k tomu vrátím. V té první části budou hrát ty moje holčičky, s kterýma jsem začínala, když jim bylo 5 let. Ale ještě řada jiných lidí, teda žáků, kteří jsou už dneska lékařky, inženýrky, profesorky, ale těší mě, že stále, i když už si doma nezahrají, nebo možná zahrají, ale chodí na koncerty a dali mě zase učit svoje děti. Takže to byly už vlastně moje vnoučata a teď už zase ještě učím zase vnoučata. Takže bychom zahájili s takovýma dvěma talentovanýma holčičkama, pro kterou jsem pro Marcelku chodila do školky vždycky a zahrají vám s Janou Odryhodskou. Totiž oni tady v té první části všichni vystudovali vysoké školy, ale ty tituly nebudeme jmenovat, jsou to prostě moje žačky. Takže uslyšíte v první části Marcelku Raškovou a Janu Odryhodskou a zahrají vám na dva klavíry árii Johanna Sebastianova. Thank you.
Poslechněte si preludium B-dur s jeho temperovaného klavíru, který vám zahraje Jarmilka, ale vím, že to byla Šopíková a nemohu si vzpomenout na to jméno. Zahraje vám teď Bacha.
Táňa Nováková zase s Ilonkou a zahrají vám od Gebhardt, říkám to dobře, taneční skvícu. Tak, ještě určitě. Thank you.
sice teďka to převedu úplně někam jinam, já jsem nikdy neřídila, nejsem ani řidičem, ale řidiči většinou jezdí stále rovně a já teďka uhnu, udělám jak kdyby objížďku a skočíme úplně o desetiletí někam jinam a teď vám v tom koncertíku zahrají žáci současní. I když paní Markéta je už v důchodě, víte, že ještě stále učí, takže teď vám představí svoje současné žáky. No, jsou to jenom dva. Jsou to od mých žaček bývalých. První se vám představí Matouš Raška. Zahraje se svojí maminkou Blue od Hradecké. A pak sám zahraje od Pachelbla v Buce Hůr a od Žilinského skladu, která se jmenuje Ve vlaku. Tak běžte. Thank you.
babička Nováková, který mi chtěla říct, že jsem učila její babičku. Dědečka jsem doprovázela celou hudební školu v Porubě a její maminku jsem učila trošku taky její tetu. No a teď je tady Evička, která vám zahraje od Frederika Chopina Preludium e-moll a známý válčík Johannesa Brahmse a pojďme Evičku. Thank you.
Porubskému, kde si to neodpustím trošičku. Já jsem do Poruby nastoupila v roce 85, to už Markéta tam byla jako velmi uznávanou učitelkou klavíru. A já jsem, a od té doby vlastně s výjimkou jednoho roku učíme stále v Poru. Já jsem pak chtěla, aby mi Markéta učila i syna Jakuba. A Markéta mi řekla, no, jako to není jednoduché se ke mně dostat, ale jedině pod podmínkou, že do těch hodin budeš chodit s ní. Což já jako mladá, už jsem měla i Terezu, mi to moc nevyhovovalo, no ale tak chtěla jsem to, tak jsem tam začala docházet. Dneska vám tady můžu říct, že to, co trochu dneska umím, jsem se naučila u té Markéty, protože o tom počátečním vyučování jsem se nedozvěděla tolik ani na konzervatoři, ani na vysoké škole. Dodneska mám poznámky, které jsem si dělávala, a dodneska stále ještě tím procházím a pořád něco objevuju. To byla moje největší škola při opravdu takových začátcích výuky klavíru, protože do té doby jsem se toho vždycky bála. Radši jsem měla žáka, který už třeba 2-3 roky hrál, ale bála jsem se začínat. Takže ty si neodpustím to poznávací. No, ty jsi trošku předá. Pak Markéta odešla do těch Petřkovic a já jsem vlastně za ten rok přišla za ní. A v té době, jak učila těch Petřkovicích, tak vlastně souběžně ještě jako externě pracovala na pedagogické fakultě, kde učila klavír. No, to bylo přímá. Přejdeme do Petřkovic. Tak do Petřkovic jsem přišla v kterém roce, Dařínko, to tam 90. V roce 90. A taky jsem tady měla, začínala jsem taky s malými dětmi. Přišla za mnou babička od Marcelky Gajdečkové, takovou 5letá holčička. Přišla za mnou babička od Barunky Fukové. A Verunka Pražáková, která je bohužel nemocná. A pak ještě jsem na závěr už svého vyučování, kdy už se blížila ke konci, tak mi volala moje bývalá žačka Helenka Šopíková, jestli bych se ujala jejich dvou dětí. Takže jsem se ujala i Kláry, která dneska bude hrát, i Lučána. A mohu říct, že jak v té Porubě, tak v těch Petřkovicích ti žáci mi dělali velkou radost. Zúčastnili se soutěží, vždycky se umístili na předních místech, na všech koncertech hráli, na všech předehrávkách. Já jsem s nich radost. A to dnes na ně vzpomínám, a kdyby mě nohy nebolely, tak bych ještě učila. Už by mi to rodina Takže první, která vlastně je to moje bývalá žačka, tu jste už slyšeli, Janu Odryhockou, ta mi svěřila dceru Adelku, ta už je dneska bakalářku a je ve Francii, a potom Anetku, s kterou vám teď společně zahrají, nevím, kdo je ta skladatelka. Divočelá země. Ano, ale je to se seriálu Divočelá země. No, takže pojďte. Thank you.
jsem se zmínila, že taky přišla ze školky ke mně a dneska vám zahraje od Bedřicha Smetany vzpomínku. Pojďte, zprosím ty žiličku. Thank you.
vybírat. Tak jsem se zmínila o těch Bluegedonit. První vám zahraje Luciano a zahraje vám od Johanna Sebastiana Bacha Gavotu a pak od Bedřicha Smetany ze Studentského života. Běžme čas. Thank you.
dneska vystupovali. Soukromým žákům dnešním. Především ale těm dospělým, těm bývalým žákům. Protože největší taková pochvala pro toho učitele je, když bývalí žáci se vrací a k tomu všemu ještě přijdou na tento takovýto koncert zahrát. Já jsem strašně ráda, že jsem vlastně 30 let mohla s Markétou učit. A ještě bych chtěla říct, o to nesmím zapomenout, hlava to neudrží, že dneska měla vystupovat ještě jedna řečka, Daniela Sněhotová, která bohužel ale nemůže. Napsala ale pár slov, které tady paní Marcela Rašková přijde. Co to je? Pani Bartová, paní Vítková řekla, tak dneska tady ještě měla s námi být Daniela Sněhotová, která měla taky vaše řečka bývala, která měla zahrát, ale ze zdravotních důvodů nemohla. A tak kteří rodiče Sněhotovi, s nimi jste spolupracovala a vlastně pomáhala jim, když zakládali svou soukromou školu hudební studence. Tak alespoň mě požádali, abych vám přečetla takový pozdrav, tak si to dovolím přečíst. No přečti. Milá paní učitelko, děkujeme vám za léta, které jste žila i také pro naši rodinu. Stále jste u prvních hudebních krůčků našich dětí. Stále jste u prvních pedagogických krůčků učitelů klavíru v naší škole. Vaši životní moudrost a povzbuzení nás provázely při každé rodinné příležitosti. Při všech radostných i smutných událostech jste nám byla na blízku. Chtěli bychom vám, celá rodinka, poděkovat za překrásnou symfonii, kterou jste s námi v našich životech vytvářeli. S láskou, vaši Sněhotovi. Děkuji. Pocit toho vážím, protože maminka její byla postižena, je na vozíku. Těšila jsem se, že taky přijede, asi to nezvládla. Já bych vám chtěla všem poděkovat za účast panu řediteli, který tam jenom nakupuje, že mi dovolil tady v tomto sále uskutečnit tento koncert. No a vás bych chtěla na závěr pozvat všechny do třídy hudební nauky, kde si spolu ťukneme, i když je horko, ale tak vydržíme. Prosím. Ano, děkuji. Ale chtěli jsme vám poděkovat jako vaši bývalí současní žáci za všechny tu energii, kterou jste nám věnovala. Zase křídla. Za všechny ty. Krásně. Takže potřebujeme tady zlatou tečku. Je to těžké. A my jsme vlastně máme 40 let a budete pořád stejně těch 40 let. Tak vám přejeme ještě toho energie a bude takový hezký koncert, jako no to nevím, jestli to zvládneme, ale snad ještě na podzim něco.